tak zařídil, tak já jsem dal jenom góla, ale prostě je tam, já nevím, 21 hráčů, takže všichni na to mají samozřejmě podíl. A tam nás Sparta zamkla ve třetině, tam si myslím, že jsme si dobře přebíjeli hráči, že tam zkoušeli rotace a pak prostě v těch třech to tak je, že tam ztratili puk a jestli už nemohli, tak my jsme tam měli, já nevím, 3-1. Já jsem tam nahrál v Růžovi, už se něj křičel, stříle a oni to krásně vrátili ještě do prázdný a padlo to tam. No. Jaké je prodloužení 3-3? Ty brud, je to hukot, je to jako hukot, protože tam, když se špatně vystřídá, tak se tam člověk zavaří a je to nahoru dolů. No. Oni, že na začátku, co se tam byl střídání, jak tam jeli, já nevím, 3-2, jo, a najednou prostě chvíli se to tam motá, najednou my jedeme, já nevím, 3-1. No. A říkám, tam prostě to nepromění, zůstal by puk ve hře, tak zase oni by třeba jeli 2-1, 2-0. No.